Třemoš náš žije. Před měsícem to byl rockový festival a teď je to pro změnu festival jazzový. Už pátý ročník akce s názvem Jazz u řeky opět představil nejen jazzové amatérské a profesionální soubory z Česka, ale také minoritní žánry nebo atraktivní world music. Původní myšlenka vznikla v roce 2008, kdy jsme chtěli, abychom dostali na jedno pódium žáky naší školy, zároveň s profesionály a aby naši žáci si mohli zakusit stejné pocity jako profesionální hudebník. Naplněním těchto slov bylo v sobotu odpoledne tradiční vystoupení Vavříny ověnčeného orchestru Tremolo, na který jsou místní právem hrdí. Za těch 8 let máme v archivu 55 věcí a vždycky se snažíme vybrat nějakou tu větší kompozici a k tomu dát prostor solistům. Podvečer se v nabitém sále Exodusu postarala o duševní očistu Čechokanaďanka Lenka Lichtenberg. Zpěvačka a skladatelka, která patří k nejzajímavějším a nejodvážnějším představitelkám klezmerské scény. Jsou to různé žánry židovské hudby, které jsem něco z toho dala jako takovou fusion z různých právě vlivů. Jako odlehčení pak působila dvojice špičkových současných muzikantů a bavičů Matěje Ruperta a Ondřeje Brouska, kteří ve svém improvizačním setu zabrousili do všech žánrů a dokázali, že jim není nic svaté. Na závěr sobotního programu vykouzlila atmosféru spontánního reggae večírku kapela United Flavors s frontmanem Juicy. Energická show skvěle mixující reggae, latinu a hip-hop strhla diváky tak, že doslova protančili půlnocí do nového dne. Jazz u řeky zkrátka působil jako vlaštovka mezi havrany a v klidném tempu nám dovolil užít si dva krásné dny multižánrového osvěžení.